připomíná jako Den veteránů na paměť 11. listopadu roku 1918 byla Úměřím uzavřena první světová válka a mimo jiné také toho samého dne a prakticky v tu samou hodinu se vzdal veškeré výkonné moci císař a král Karel, čímž vlastně pro české země skončila monarchie a otevřela se cesta k budování státu nového typu. Dovolte mi, abych na začátek přivítal tady zástupce našeho města, aby ten přivítal Československou obec legionářskou a Svaz bojovníků za svobodu, aby tady přivítal občany, aby tady přivítal mládež, každého, kdo se zde zastavil, protože tento den je opravdu dnem, který za krátkou zastávku. Nyní bych chtěl poprosit zástupce jednotlivých institucí a skupin o položení květů. Presentir. Nyní, abych požádal paní starostku.